Zdraví vás Mikeš u hry Spellweaver, což je karetní hra, ano, další karetní hra. Zdarma ke Steamu, na Steamu, ne ke Steamu, na Steamu zdarma od bulharských vývojářů, což je docela zajímavé. A jistě jste si všimli, ten hlavní bonus téhle hry je ten, že je v češtině. A ta čeština není špatná, je docela dobře udělaná. Nebo nevšiml jsem si nějaký chyby, občas se objeví něco nepřeloženého, ale není to prostě jakože nějak destrukční. Mám odehráno 6 hodin, ještě ne zcela jsem pochopil, o co v té hře tak úplně jde, ale pochopil jsem takový ty základy, takže si můžeme ukázat tradičně, nejdřív teda co si vysvětlíme, co ta hra vůbec obsahuje, tak tradičně si můžeme dát jednu hru proti AIčku. Ono, upřímně, tato hra má jedno mínus a to je to, že ji nikdo moc nehraje a najít si tadyhlec přátelskou hru proti živým hráčům je to trošku problém, ale v rankedech je to prej trošku zase lepší. Samozřejmě jsou tady i různý interní turnaje a samozřejmě je to blbý, že hrajete třeba i proti silnějším soupeřům, což je pro mě osobně dost destruktivní, už jsem tohle slovo použil po druhý, docela dost lamač her, protože mě nebaví prohrávat jenom protože že nikdo nelepší nebyl k nalezení než silnější hráč o několik tříd. Taková hra mě prostě nebaví, ale od tohle tady nejsme, třeba právě vy si budete chtít zahrát tuhle hru po té, co vám ji představím. Takže pomoc a další zdroje. Takže tohle to by nás koplo na nějaké webovky, nechcem. Žebříčky hráčů. No tak. Vidíte, že prostě momentálně se v tom moc nevyznám, ale jsou tady vlaječky států, ve kterých se hra hraje, což je docela zajímavý. Jednoduše nevím, podle čeho mám hodnocení 14 a pro her mám jednu a žádnou výhru. Jo, dá se to takhle ještě přepínat. Tady byl nějaký Čech, ne, to jsem já. Takže kdo si co si je docela na 43. místě, to je jedno, jdeme dál. Archivmenty, to je to, co musíte ještě splnit, abyste dostali nějaký achievement, takže a je fajn, že to tady je, nemuselo to tady být, že jo. Výuka, samozřejmě začátek hry, je dobrý si to projít. Základní výuka pokročila, pro mě osobně bych tam dal ty výuky daleko víc, ale jak tady vidíte ty ostrovy, tak tady je 3, 4, 5, 6 frakcí celkem. A jak si je postupně otvíráte a dostáváte ty tematický deky, tak samozřejmě plníte, tak se samozřejmě i učíte. Nastavení, zajímavý, slidery na hudbu, co tady ještě říct, jináč tady to nastavení je docela, uplatnit klíč, to jsem zapomněl říct, je dobrý, najděte si na Steamu Ichehafo, existující hráč má tady, to je můj klíč, tenhle klíč si tam při startu hry zadáte a dostanete 75 tisíc zlatá, jo? Což je docela dost, protože já tady mám za těch 6 hodin 140 tisíc, takže jinak bych měl teda polovinu a dá se za to nakoupit docela dost balíčků s kartama, takže takový malý doporučení. A jak budete postupovat ve hře, tak dostanu třeba 10 000 zlata za vaší pátou úroveň, jo? Takže mně se to bude zase vracet. Ale je fajn, že to tady je a málo kdo o tom ví. Krystaly se kupujou za, že na to kliknu, jak mě to hnedka nehodí do shopu, za reální money. Zlatáky dostáváte za výhry a tak podobně. Takhle máte. Moje úroveň je 7, co dostanu při odemčení z 8. úrovně tady píšou.
a na úrovni 9 dostanu odměnu 12 000 zlatů, zlatých. Tak, tolik tyhle vrchní liště. Tahle ta mapa je samozřejmě pro vás důležitá pro ten začátek, protože tam máte takový ty úvodní souboje, kde musíte porazit, abyste dostali ty tematický deky. Dál tady je běžný úkol 1000 zlata. Proto jsou ty vykřičníky. Když stačíš takhle na ně najedete, tak se to zobrazí taky. To jsou daily questy, prostě za každou tu frakci můžete plnit. A samozřejmě to, než začnete hrát, je dobrý se mrknout, co tam je, a dostáváte za to zlato, pokud to splníte. Jo? Takže si tady dáme odehra jeden rychlý souboj. Získej 70 bodů slávy. Body slávy, to dostáváte taky za výhry, za prohry a posouváte se v úrovni vejš a vejš. Nevím, kolik tady je strop, viděl jsem i 70 level. Takže je dobrý se tady fakt vybrat. Tady dáme rychlej souboj, přijmout. Co je tady? 95 bodů slávy. Rychlý souboj, přijmout. 70 bodů slávy a jeden rychlý za 750. Tak taky můžeme přijmout. Tak, samozřejmě se to pak obnovuje po nějakým čase, nevím, na čem to přesně závisí, ale to je jedno. Tak, tady vlevo máme dalších 5 odkazů, který nás kopnou někam. Tohle to je ten rychlej souboj. Hodnocená hra, klasický rankedy, přátelská hra, prostě casual games proti úplně náhodnému hráči, dalo by se říct, a hrát proti UI. Všechny tyhle ty věci jste za to hodnocený, takhle si můžete vybrat i obtížnost u těch UIček. Samozřejmě doporučuju nejdřív tu lehkou a poznáte sami, kdy kam se dokopete. Zkouška cti, kronika zaříkavače, zvláštní módy, kde můžete dostat další nějaký nový karty. Není to drahý, já jsem to počítal, vyjde to asi na 600, to jsou vlastně nějaký příběhový kampaně, jo? Řekněme si to upřímně, a tady máte napsáno, co můžete získat. Je tady seznam karet, jo? Konec konců se pak můžete podívat taky. A co se týká 600 gemů, si koupíte, kde si to koupíte? To by mělo být koupit tady. Kde to je? Proč to nevidím? Ano, a nebudu potvrzovat, blázne. Tak, teď jsem, jo tady, chci víc krystalů, tady to je. Takže za 10 euro dostanete 840 těch krystalů, takže 10 euro je kolik? 250 korun, 260, a ještě by vám něco i zbylo. Takže není to úplně drahý, oproti kampani v Legends, která stojí 600 korun, je to třetinová cena, ale to je zas trošku jiná kategorie, že jo? Legends bohužel mají tu výhodu, že ty hráče můžou trošku znásilňovat víc, protože těch hráčů má jednoduše víc. Další možnosti zahrát si, tady dole vyskakujou interní, jak se tomu říká, turnaje, kde můžete opět získat vstup na to, jsou buď stupenky nebo zlato. Já jsem dostal 3 nováčkovské stupenky, jo, a to jsou rozvrh, jo, nejbližší se hraje v sobotu ve 13.30, což je docela daleko, když je dneska ještě středa. A opět budete zklamáni, protože ty stupenky pro nováčky, tam jsem hrál i proti úrovni 20 a já byl úroveň 5 ještě v té době, a každopádně běžte do toho, dá se tam toho dost získat. Crystal Fiesta, nevím, o co se tady jedná, tady máte vždycky všechno napsané, cokoliv stojí, zobrazit výsledky, jo, zobrazit odměny, všechno tady je, je zase fajn, že to tady je. Midweek Contest, to se hraje dneska od 8:30.
Co to máte za odměny? Prémiový balíčky. Upíří vražitkyně. Proč tam je ten... vykřičník? Dobrá. Prostě tady se to mění docela dost často. Tadyhle zkouška cti, jak to... musím dosáhnout 8. úrovně, aha. Takže to ještě nemůžu hrát, protože... nejsem na 8. dobrá. Tak, balíčky. Tohleto jsou všechny frakce, celkem teda 6 frakcí. Jo, andělská legie, elfové, síla duchů, to je taková ta intelligence, power, magie a takový ty vědátoři. Elfy asi, že jo, les, příroda. Nemá smysl to nějak představovat, to asi všichni víme. Upíří implantáty, fialová, taková barva. Dost zajímavá, jakoby to zaměření těch karet. Goblinní útok. To je taková ta fire verze. Máte tady gobliny, co tady vidíme? Co budeme se řídit toho, co tady vidíme? Nějaký gobliny? Prostě takový, dalo by se říct, jako stvůry. Upíří, to byl asi prostě nemrtví goblini, teda stvůry a upíři, což by bylo docela jasně daný. Já hraju teda nejvíc za ty andělský legie, ještě za ty elfy jsem hrál pár her a k ostatním jsem ještě neměl, jsem se prostě nedobral. Co se týká vyváženosti karet, nevšiml jsem si, že by mě úplně něco brainfuckovalo, teda alespoň zatím. A co se týká stvárnění karet, ještě si můžeme vysvětlit, co znamená. A nebo možná to udělám až před hrou. Nebo možná i během hry, protože to bude asi snaží to rovnou i vysvětlovat. Stvárnění, teda, co vidíte za ty obrázky, je na hodně solidní a takový i dost neobvyklý úrovni jakoby v tom provedení. Je to takový, jako některý vypadají opravdu jako malby, jako oleomalby. Jakoby nevšiml jsem si tady vyloženě odfláklý karty. Třeba tohle to je vyloženě slabá karta, ale zase na druhou stranu je tady spoustu prostě i dost pěkných karet. A můžeme se podívat teda i... dáme vytvořit? Ne, nedáme. Upravit balíček. A tady máte tvoření, jo? Takže tady mám karty, které i vlastně nemám v deku. Takže si můžeme prolistrovat. Ne, co z toho? Cokrát jedna. Co to proved? Rychle rozložit. Ne, nic se rychle rozkládat tady nebude. Já na to já už ji mám jakože jednou. To byl takový divný zvuk totiž. Jo, budu na to klikat pravým. Takže opravdu fakt hezký karty tady jsou. Jako opravdu na hodně solidní úrovni, řekl bych. A bude se vás to bavit na to dívat. Jako, byl jsem docela překvapený. Jako poslední, co jsem jakoby u téhle hry čekal, bylo provedení těch karet. Můžeme se podívat na ty nemrtví třeba. Jo. Takže tadyhle taky spoustu stvůr. Ty karty pravděpodobně nemají nějakou svoji animovanou verzi, jak jsme v poslední dobou zvyklí. A nějaký čert. Týraný démon, jo. Jsou tady docela pěkný. Pěkně stvárněné ženy, pěkně stvárněné příšery. Jako fakt je se na co dívat. A... po téhle stránce ta hra mě docela překvapila. A byl jsem prostě z toho docela šťastný, že to vypadá, jak to vypadá. A některé karty jsou opravdu docela fakt hezký, vymazlený. Jo, tadyhle, a hlavně jsou takový složitý, jo, není to odfláklý, nebo tam tu kartu, jak jsme si ukazovali, ta byla vyloženě taková jakože easy, jo, ale jak vidíte tadyhle s tím náhledem, tak tadyhle vyloženě jsou ty obrázky opravdu vypiplaný. Tak, tolik k tomuhle. Ale tam zpět. Tadyhle samozřejmě máte
možnost upravovat balíčky, to, co už máte, jo. Co si tady kliknete, jo, tak takhle budete mít dole vlevo a to znamená, že do jakýkoliv hry půjdete s tímhle balíkem, jo. Takže je důležité na to myslet, kouknout se vždycky. Jo, zároveň tvorba nového balíčku. Lesklé karty, to je co? Já nemám žádný shiny karty. Tvorba nového balíčku, co to? Zvolíte hrdinu, jasně, už to vidím. Tady pana nekromanta a tím už si dáte do hry tu danou kastu. V tomhle případě by to teda znamenalo, že když tam hodím i tohle, počkej, to je nekromant, jasně, a můžu tam hodit bez roka. Můžu tam hodit Elfio zvěda, můžu, jasně. Co to znamená, že teda můžete mít neomezený počet kast? Svatyně, jasně. Já jsem totiž ještě nikdy takhle balíček úplně neskládal. Maximálně jsem si upravoval ty, co už jsem měl, protože ze začátku jsem prostě neměl žádný karty, jakože navíc. Takže můžete jakkoliv složit balíček. Samozřejmě se to pak motá kolem toho poweru, co jsou každá frakce má takovýhle karty. Je to svatyně, jo? Ty lesní karty mají svatyně lesa, nebo jak se to jmenuje. Jestli to tady najdu teda. Svatyně moudrosti, jo, to jsou ty. Je to úplně jedno, je to stejný typ karty. Je to prostě svatyně, která vám přidává, kterou když dáte na board, tak si vyberete, jestli dáte jeden řád, anebo jednu manu a líznete si kartu, jo? Ten řád je důležitý, protože každá karta, takhle, k vyvolání tyhle karty, tady máte zobrazeno, že potřebujete jeden řád, jo? Jsou tady složitější, že už potřebujete. Tahle karta znamená, že potřebujete jeden řád určitě od těchto shiny, těch andělských karet a jeden jakýkoliv řád, jo? Takže potřebujete celkem stejně dva řády, ale ten druhý řád může být jakýkoliv jiný frakce k vyvolání. Pak jsou tady samozřejmě, že potřebujete třeba i... Je s tím potřeba počítat, protože tyhle ty karty jsou pak většinou i dost docela silný. Koukám, že tadyhle jsou dva a dva, čtyři řády max. Jeden, dva, čtyři. Takže dalo by se říct, čtyři je strop. Silnější karty jsem tady neviděl. Čtyři je strop, jasně. A nebo tam hodíte manu. Jináč se vám mana prostě, obnovuje se vám, ale neskáče vám plus jedna cokolo. Takže hodíte manu, samozřejmě každá karta má nějakou sílu, kolik potřebujete many k vyvolání. Tohle má dvě. Pak tady můžeme si teda vysvětlit, co ty karty obnášejí. Tohle to je speed, ukazatel rychlosti prostě, jo, nebudu říkat speed, ale každá jednotka je jinak rychlá, jo. V praxi to hlavně znamená to, a podle mě to není šťastný řešení v téhle hře, že pomalá jednotka nemůže zaútočit na rychlou jednotku, protože ji prostě nedostihne. V praxi to pak vypadá, že tenhle jezdec na Gryfovi na vás útočí. A vy tam máte prostě nějakýho joudu, jo, nějakýho sedláka z horní dolní. A nemůžete ho prostě zastavit, jo. A způsobuje to, to je jediná frustrace, že vy prostě, pokud možno se snažte mít zřejmě asi co nejrychlejší jednotky, anebo jiný prostředky, jak tyhle ty rychlíky zabít, jo. Jediná věc, protože jsem si říkal, proč to tam je, jo. Je to sice trošku zajímavější, ale způsobuje to spoustu bolesti. Protože jednak si to už musíte i hlídat, že jo. Tak, tohle číslo na tom meči, ta dvojka, je útok. A to srdce, červená barva životy, je počet životů. Zase útok způsobí mu nějaký zranění, bude mít jeden život.
po konci kola mu prostě zase naskočí zpátky 3, jo. Jsou tady karty na boosty, jsou tady pak různý, jak mi to tady říkají. Tohle to je klasika, ale balíček není platný. To nevadí. Pak jsou tady upravit. Já bych potřeboval takhle nějak, kde to je vidět. Já si tam dám tvorbu novýho balíčku, jasně. Takhle sbírka. Jak to, že to tady není? Vy mě zlobíte. Protože ono to tam není. Protože jsem se trošku ztratil. To musím kliknout tady na nový balíček. Jo, jasně, jsou tady stvoření, to je jasně jednotky, kouzla, kouzla karty, to jsou, čekat, já tam frknu, můžete si teda takhle přepínat, a ty svatyně, že jo, ty svatyně, to jsou ty karty, co vám přidávají, ubírají ty řády nebo manu. No, ještě úplně jsou tady pak tady nějaký lepší, ale to jsem ještě nějak, jakože nepochopil. Každopádně dá se to hrát bez toho, aniž byste to úplně chápali, co zní docela divně. Takže artefakt, měsíční totem, to jsou vlastně support stavby, něco obdoba jako v Legends. Kdykoliv do hry vstoupí, ne, já to nebudu číst, přece jen si to můžete. A kouzla, to jsou takový, prostě kouzla, nejsou to jednotky, ale prostě ty karty něco dělají, jo. A samozřejmě jednotky jako samotný, na který aplikujete třeba ty kouzla a podobně, jo. Tadyhle se ta přidává plus 1 ATK jako k útoku a plus 1 HP jako hit point. Takže to se většinou takhle naučíte rychle rozpoznávat. Jo, některé jednotky boostují všechny jednotky, některé karty, některé kouzla jenom jednu jednotku, všechno samozřejmě se to mění, jo. Je to tady zase hafo, jenom všechny karty za, co to je tohleto. To jsou multifrakční karty, jasně. Máš to všecko zaškrtný. Takhle. Jo, když si spočítáme všechny karty, jsme v módu tvoření. Je to zapnutý. Samozřejmě zase si tady hrajete s tou možností, to jsem zapomněl říct, vlastně nám to tady píšou, jo, ale balíček obsahuje 60 karet. Průměrně ve hře se dostanete na těch 30, že vám zbyde 30 karet na konci, jo, takže máte tam 50% RNG, že dostanete to, co chcete. Samozřejmě jsou tam ty svatyně přírody, jo, kterých tady je třeba 22, ale to je, jenom označuje, kolik těch karet máme já k dispozici. Kámo, ty arty jsou fakt hezké. Každou kartu tam můžete dát maximálně 4x, jo. Některý, já tady mám třeba jednou, jo, to jsou tyhle ty, tohle to mám dokonce 5x, takže ji můžu ještě nějaký rozložit. Když na to kliknu, co se stane, jasně. Rozlož napřed lesklé karty, jasně, 4 svatyně dostanu. Ty svatyně se pak nějak zase rozkládají na nějaký, teď, co to je za kozu? Jo, to je jednodržic. Na nějaký, prostě je tam systém toho rozkládání skrz ty svatyně, který jsem ještě jakoby ani nepochopil a ani jsem ho zatím nepotřeboval. Takže, my tady tyhle ty tři si pak přištem. 4 karty plus 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 krát 4. Takže těch 70 karet tady asi bude každá frakce krát 6, takže necelých 500 karet, což jde, což není dnes tak špatný. Takže tolik, bych to uzavřel k tomu, jako ze začátku bych vám doporučil prostě vybrat si ten andělský balíček třeba, jo, já chci upravit. Jo, tady máte kartu mám dvakrát a jedna je balíčku, jo, a za začátku tady ani jakoby moc navíc karet nebudete mít, jo, jenom bych si pak si ho třeba naučil upravovat, přetahovat ty karty, učit se, jak je na tu skladbu té karty, jo, protože už i v tom základním balíčku prostě zjistíte, že to není ono, jo, pak zjistíte, že sakra, tady nemám žádný nový karty,
pak zjistíte, pak třeba nějaký dostanete, já už jsem si otevřel nějaký balíky, takže prostě doporučuji pomaličku se do toho tak nějak dostat, jo, takhle je skladba mýho balíku andělskýho, jo, hned vidíte, kolikrát ji tam máte, tadyhle taky 25 stvoření, 15 kouzel a 20 svatyní, jo, takže ze 60 karet tam je 20 jenom těch svatyní, jo. Ale nebudete jich potřebovat tolik, když budete hrát karty, které budou mít a nebudou potřebovat tolik řádů, jo? Zase je to na vás. Můžete hrát jenom karty, co budou mít jeden řád. Pak by tam třeba těch karet mohlo být třeba eventuálně jenom 15. Řekněme, že 15, že byste dávali jenom manu, jo? Z těch 15 karet prostě je šance, že při tom RNG 50% průměru je šance, že těch 7-8 chytnete, jo? Takže na konci byste mohli mít 8 many a zase nepotřebujete tolik many, pokud se budete soustředit na karty, které ji nebudou potřebovat tolik k jejich vyvolání. Tak, konec teorie, balíčky, tržiště, takže co se tady dá koupit, jo? Máte tady to zlato, za to se dá koupit. Proveďte svůj první nákup a získejte 40% bonus herní měně, jo? To není vůbec špatný deal. Vůbec špatný obchod. Tak, ale je tady... To jsou balíčky, jo? Je to takový pytlíčky s kartama, jak jsme si dřív kupovali jako malí kluci a podobně. Tohle jsou stupenky, můžete koupit i za zlato, za krystaly. Pak jsou tady nějaký boxy, jo? Vždycky na to můžete kliknout a podívat se, kolik to stojí, jo, co ta krabice prostě obsahuje a tak podobně, já to tady dělat nebudu. Každopádně úplně jsem nepochopil to řazení těch, třeba tohle je čistě jenom normální balíček, který obsahuje, normální balíček obsahuje 7 běžných, celkem je balíčku 10 karet, jo. Pak jsou tady ještě mini balíčky, jo, tady máte napsáno small pack, který obsahuje 4 karty, ale zase stojí 5000 zlata, jo. A tadyhle vždycky máte napsáno, co tady je obsaženo. Já jsem to ještě úplně neskoumal, ale je tady evil pack, good pack a normal pack, takže premium pack, foil pack, což je co? Lesklý balíček, shiny, obsahuje karty stejné vzácnosti jako normální balíček, ale všechny karty jsou lesklé, což mě přivádí k myšlence, že já si ještě nemám žádnou shiny kartu. Takže jo, hrdinové, jo, zase úplně nějaký jiný Neva pack, zase za 150 tisíc se to dá koupit. Já už ho vlastním dokonce, já jsem ho dostal. Což je docela divný, že si můžete koupit něco, co jste dostali, ale... Každopádně je to tady, je to tady. A nedá se to otevřít, co tam je. Hrdina a 3 náhodné bonusové karty. No, dá se tady prostě, dá se tady nakoupit, dá se tady vyblbnout. Rub karet, jo, úplně jsem nepochopil tu cenu, 200 krystalů. Jo, vy máte ten základní rub. A ještě si tady můžete jakože dokoupit za 150 korun nějaký rub. Rub karty, no, v průměru za 150, to jsem teďka tak spočítal. A další nějaký zajímavý nabídky, který jsem prostě moc neskoumám, protože ještě nevím, zda tu hru budu hrát, či ne. Takže tolik, tržiště, sbírka, jasně, tady máte všechny karty, který... Mám nějaký ty shiny. Mám lesklé karty. Mám jednu lesklou kartu, hele, takže takhle je to efekt, shiny. Takže je tady taková jistá alternativa. Nebo jich mám víc? Počkej, tak to označíme. A mám jednu, takže mám jednu lesklou kartu, ty vole. Jo, tady si to můžete zaškrtat. Takže měsíční kněžka s pěkným poprsím a je to taková alternativa k tomu, k té alter... verzích animovaných karet, jakože já si myslím, že se člověk bez toho docela dobře obejde. Takže jenom jednu shiny. Hrdinské karty, můžeme si taky ukázat. Tohle to jsou hrdinové.
Počet výjimečných karet 2. Nebo jich mám víc. Svatyně, hrdinové. Pak jenom 2. Satan, samotný Satan. Zácné, no, tady jich mám trošku víc. Bez hrdinů. Takže zdá se, dalo by se říct, že se tady dobrýma kartama docela i šetří. Ale já mám třeba 140 tisíc zlatých. Já jsem totiž otvíral jenom tři balíčky cirka, jo. Takže já bych si mohl koupit klidně, já nevím, 12 balíků krát 10 karet, jo. 120 karet, je velká šance, že bych na něco narazil. 10 karet, jo, tady vám to hnedka ukážu. Paráda. Hele, základy jsme si tady takhle nějak řekli. A ještě tady dole ta lišta s turnajema. A systémové zprávy, občas se tady něco vytvoří. Občas se tady vás i na něco zeptají. Třeba jste nový hráč, jestli máte problém s konektivitou nebo podobně. Přátelé, mám tady Vincenta 24, level 16. Včera jsme proti sobě hráli v tom nováčkovském turnaji. A jak, díky tomu, že tam je systém těch vléček, tak si hned všimnete, že to je Čech, že jo. Tak, pánové a dámy, dáme si jednu, dáme tam tu andělskou legii, tam necháme a dáme si jednu přátelskou hru, ne, dáme si proti újíčku, ať můžeme vyprávět, začít hru. Tak, hra s UI. Dostanete do ruky kolik? 6-7 karet, jo? Hnedka už, to se prostě musíte naučit, mít na to cit, jestli máte málo jednotek, jestli potřebujete víc těch svatyní, já to můžu klidně nechat pro účely videa dobrat nové, takže si můžete všechny karty vyměnit, jo, což se teďka stalo. Tak, tohle to je herní plocha, ona se pak ještě jakoby rozjíždí, vyklápí k tím středem, když dochází k boji. Tuhle výhodu dokáže, dostane hráč, který začíná jako druhý. Když ji aktivujete, tak dostanete toto kolo plus jedna magie. Jo? Na začátku máte jednu magii, žádnou úroveň, takže první, co vy musíte udělat, si dát alespoň jednu úroveň, abyste mohli alespoň vyvolávat karty na první úrovni. Tak, tady je váš balíček, 53 karet, soupeř 53 karet. Tady nějaký menu, tohle to jsou fáze rozmístění, fáze boje, posílení a konec kola, jo? Takhle se to bude furt přepínat, jak vy budete hrát. Co se týká celkového pochopení, díky tomu, že to je v češtině, není to zas tak hrozný, jo? Tohle to je abilita, schopnost vašeho avatara. Ten má 20 životů. A dá se i, jsou tady i drain karty, jo. Já tady třeba ještě nemám, ale třeba i časem dostanu. Tak, zobrazení úrovní a many. Můžete si aktivovat tohleto tlačítko, jo. Může se stát, že tady nebudete mít ani jednu svatyni, jo. Takže vy vyměníte jednu kartu z ruky a dostanete na výběr z 5 vrchních karet. A můžete si z ní vybrat svatyni, jo? Protože bez té svatyně jste prostě na začátku, víte kde. Tady je ukončovač kola. Tady se ještě máte možnost si zobrazovat tu spodní lištu, co máte v menu klasicky. Není tady zobrazení úrovně hráče. Je to vidět, že tenhle obrázek se mi časem takhle začíná vždycky rozpadat. Nevím, proč to dělá. Máte tady nějaký časový odpočet. Každopádně jdeme na to. Dáte kartu na board a zvolíte si, co má udělat. My jsme teda říkali, že po první kartu je dobrý začít dát si ten řád. Jo? Každopádně ještě nemáme žádnou magii, protože máme jeden bod a nejslabší karta na vyvolání, tady máme dva body. Karta smíření, která se dá ještě použít, pouze pokud nepřítel útočí na vás. Jo, tahle karta udělá prostě to, že tu kartu nepřátelů, co proti vám útočí, vrátí mu zpátky do balíčku. Tak, ukončíme kolo. Ajíčko má tu výhodu, že hraje rychle, jo. Což proti hráčům samozřejmě asi nebudete moct.
často říct. Tak, dáme další svatyni a už si dáme plus jedna mana, plus jedna karta. Takže mana nám přebyla a dostali jsme jednu kartu. Životní pouto, to je ta drain karta, ta karta za každý bod zranění získá jeden život. Tu si tam dáme jako první. Ještě jsme tadyhle mohli vyvolat ty těžko oděnce. Dáme si tam jako první z toho důvodu, že ještě nemá žádný jednotky proti. A tadyhle máte pak možnost ještě vyvolat toho sedláka za jednu magii, jo? Musíte si samozřejmě nechat. Zatím tam nemá žádné jednotky, tudíž když já zautočím, nemám někdo blokovat, pokud tam nemá nějakou kartu, která by mě eventuálně mohla zničit. Tak, vždycky začínejte tou svatyní, co se má stát. My tady dáme plus jednu manu a jednu kartu výměnou. Tak, už tady mám dvě karty tyhle, hnedka ji tam taky dám. Vždycky, když ji hodíte na board, ještě to kolo, nemůže nic dělat, jo, bude se vám tady točit takováhle spirálka. Takže všechny možnosti, když takhle levým označím a můžu tahat, jsou zaškrtnutý, že nemůžete útočit. Když jsou tyhle karty, můžete útočit už na hlavního hrdinu, což teďka udělám. A nebo, a ne, to nedělej. Tohleto přesouvání karet, to jsem zjistil, že se dá udělat. Ale je to, tady máte ty ikonky, jo, nemůže útočit a nemůže, to je takový zadní voj, na ty zadní karty se nemůže útočit a nemají ještě další věci, to vám samozřejmě prozradí ty ikonky, ale ona sama tak teďka už taky nemůže útočit ze zadního voje, jo, je to zaškrtlý. Tohleto přehazování jsem ještě tak úplně jakože nevěděl, k čemu je. Ještě tady máte tohle tlačítko zaútočit na hrdinu soupeře se všemi stvořeními, jo? Po jejím kliknutí všechny vaše karty, které můžou, tak zaútočí. Tak, tohleto je to vyjíždějící středový stůl, který se používá jenom při soubojích. Tak, ještě v téhle chvíli si to můžete všechno rozmyslet. A pokud už jste opravdu rozhodnutí, podporíte útok. Tak, všechno se vrátí hezky. Tady mě ještě zbyla jedna mana na vyvolání těch sedláků. Použijem abilitu avatara. Jo, obyčejný sedlák, nejpomalejší, jo. Vždycky tady máte k tomu nějaký popisek. S útokem 1-1. Jo, což je karta prostě na nic, ale na tu blokaci těch nejpomalejších jednotek je to ideální. Samozřejmě dá se ta karta i boostnout a pak na útok směr avatar se to hodí. Tak, ukončíme kolo. To je taky velice krásná karta, taková kočko drak. Kdykoliv do hry vstoupí přátelské stvoření, můžeš na něj přenést energii nabitého aurita. No, mazec. Budem se zabít. Máme nemůžeme útočit na karty do zadního voje a nemůžeme. Tohle ta karta přidá jeden útok a jedno HP. Máme celkem teda tři many. Už nemáme žádnou kartu svatyně, jo? Teď je šance, že ji dostaneme na začátku každého kola, když dobíráme po kartě. Tak, co tam dáme? My si tady boostneme toho anděla, protože teď už nás bude doléčovat za tři body samozřejmě. A hodíme tam pana Kopiníka. Tak, opět dáme zaútočit všema kartama. A boj. Tak, konec kola, už nemůžeme nic dělat. Tak, hráč už dává první jednotky, protihráč. Vidíte, nemůžu na nikoho zaútočit. Z toho důvodu, to je ta rychlost, jo? Já můžu zaútočit jenom na avatara. Nemůžu zaútočit tady na toho golema, protože má rychlost 2. A on má, můj sedláček, bužáček, má jenom rychlost 1. Samozřejmě touhle jednotkou už můžu, ta má rychlost taky 2. Takže to vyřešíme jak? Tohle jednotkou taky můžu,
protože to má rychlost 3, ale má jenom jeden útok a jeden život. Můžeme dát těžkouděnce, dáme tam těžkouděnce, vyvoláme si ještě další sedláky. V praxi to vypadá tak, že buď můžu všema kartama zaútočit na avatara a on mě pak bude blokovat, anebo můžu i sám o sobě zaútočit tady na ty karty, ale já prostě, tahle ta hra je docela už win-win, takže můžu zaútočit na všechny a funkce toho healování je tady docela poplatná. Tak, protivník už má jenom 8 bodů, já 32 života. Zase jsem nedostal kartu svatyně. A v téhle chvíli to vypadá tak, že budu moc pak použít ty karty smíření. Končíme kolu. Vidíte, že tu kartu doboostoval docela dost. Tak, teď poprvý nepřítel útočí na nás. Samozřejmě ho můžu zablokovat. Nemůžu. To je zase ten důvod, jo. Má rychlost jenom 1. A tohle to má rychlost 2. Navíc je ještě asi létající. Je. Může útočit a blokovat z podpůrné linie. Energie. Všechno vám to takhle tady hezky vysvětlí. Necháme teda na sebe zaútočit. Tak, teď si tady docela nabustil. Vidíte, má tady jednu silnou kartu, kterou se budu snažit blokovat. To je docela dobrá tahle karta s rychlostí 3. Tahle vzadu se vždycky můžete podívat, co použil to samý. Tahle si můžete rozkliknout, jaký karty má. To je hřbitov. Soupeřův hřbitov. Můj hřbitov je zde. A tady na to klikat nejde. Dostal jsem kartu svatyně, haleluja. De facto tady dnes dáme za manu a kartu. Dostali jsme plus 1 kartu. Tohle to je jezdec, jasně. My si dáme... Posílíme ještě tu jednu léčicí. A dál už nic se zase vylovat nemůžeme. Ale máme, zbyly nám 3 body many. Můžeme pak použít tuhle kartu, až bude on na nás útočit. To si ukážeme. To bude v pohodě. Takže znova dáme všechny zaútočit. Tak. On nás nemůže blokovat. Tady ty zetka znamenají, že... Ty karty nemůžou být použitý v tomhle kole, myslím teda. Potvrdíme útok. Tohle karty jsme nemohli použít z jednoho důvodu, že já jsem útočil na něj a můžu ji použít pouze pokud on útočí na mě. Což možná teďka bude. Má jeden život, všimněte si, že jak tam dám ukončit kolo, tak se zpátky doplní. Jo. Ale ta karta je dost šíleně nabůstěná. Teď mám možnost použít tuhle kartu, ale když ji použiju a vrátím mu tu jeho kartu do balíčku. Jo, je důležitý tady mít si nechat tu manu, jo, když budete to chtít použít. Když tu manu mít nebudete, tak to prostě neuděláte. Tyhle karty nemůžu blokovat, vidíte, že ty karty jsou mimo provoz. I když tadyhle ty jsou taky mimo provoz, ale útočí, možná bugaj, se kdo ví. Můžu teda jenom potvrdit a nechat si dát tu damage. Mně to nevadí, mám 32 bodů. Tak, dostali jsme mušketýr. A jinak tady fungujou i ty jednotky létací a se střelnými zbraněmi. Zase to tady píšou, jo? Způsobí bojová zranění dříve než stvoření, která nestřílejí. Tak, já se musím napít. My si ho tam dáme, zase nás bylo 2 many. Zaútočíme. Ty jednotky permanentně spí, ačkoliv by spát neměly. Až teď by měly spát.
No a dáme ukončit kolo, nic víc teďka dělat zase nemůžem. Myslím. Tak. Vždycky vám ta hra, fáze boje, on vždycky vám řekne, že máte zahrát kouzla, jako třeba tohle, nebo nějaký jiný věci, pokud to budete moct udělat. Jo, v té... Proti hráčům, proti živým hráčům se vám tady ještě objeví taková ikonka, že pokud něco chcete použít, tak musíte na ní kliknout do 5 vteřin, nebo já nevím, 5-7 vteřin. Když to neuděláte, tak ten útok se prostě provede. Je potřeba si toho všímat. Můžu vrátit někoho, že on má útok za 2. Záleží na koho zaútočí první. No, nechám útok províst. Jo, ještě on mezi tím použil nějaký kouzlo. Potvorák. Dáme tam toho Pegase. Znovu zaútočíme a nemám někdo bránit, tudíž způsobím 3 zranění. Nepříteli by měl teda zbýt 1 bod života. Tak, dám ukončit kolo, nemůžu teď opravdu nic dělat. Mohl jsem vyvolat sedláka, ale neměl jsem manu. Můžu až teď. Karta svatyně žádná. Můžeme dát Pegase nebo jezdce na Gryfovi. Můžu udělat jednu jedinou věc, opět zaútočit. A on se mě bude snažit blokovat. Ale už prostě prohrál, protože nezablokoval ty dvě karty a já mu zabil hlavního hrdinu. Tak, vítězství, dostanete nějaký to zlato, multiplikátory, 20 slávy, jo, samozřejmě to nejvíc easy mod tohle. Délka hry, 15 minut. Splnili jsme questy. Jo, musíte vždycky na to extra kliknout a získat tak odměnu. 1000 zlata, 750 a dalších 1000. Tak, to by bylo všechno v tomhle videu. Já myslím, že ten nástin, já jsem si sám osobně musel taky na všechno přijít a vám to třeba tohle video trošku ulehčí ten vstup do té hry, protože vypadá to složitě, ale není. Pokud máte už nějaké zkušenosti s těma kartama, tak už tomu budete jak ryba ve vodě, tak říkajíc. Spellweaver se mně líbí jako hra taková. Jak říkám, je tady velký mínus, že tu hru nehraje moc lidí. Z toho pak vyplývá některý nepříjemný věci, že hrajete proti silnějším. Jo, tady máte turnaj v 5 hodin, vás ještě teda neotevřela registrace, ale včera jsme hráli turnaj, kde mohlo hrát 32 lidí a bylo nás tam 7 nebo 8. Takže tak. A byly to samozřejmě ty stupenky pro nováčky, takže těch... ta hra prostě nemá propagaci, jo. Výváři asi nemají peníze na tu propagaci, takže ta hra nemá propagaci. A u nějakého youtubera jsem to taky neviděl. Každopádně já jsem na ní narazil docela náhodou na Steamu, když mě jako doporučovali, když teda jsem hrál ty další karetní hry. Každopádně bych vám ji doporučil na zkušení, na vyzkoušení, takhle to řeknu, hezky česky. Tady máte taky nějaký holiday fiesta, nějaký holiday, jak to říct, event. Utratíte 25 000 zlata a dostanete dárkovou krabici. No, ještě tady máte napsáno, o co tady jde. Dárková krabice, jo. To tady bylo v tom tržišti, ne? Sady. Základní. To je dárková krabice. Krabice dobrá, krabice zlá. Cože, dostě 40 karet. Co to? 24 balíčků. To je docela dost. 12 peků, dárkové krabice. No to je krabice, to je 12 normálních balíčků. Mě říkali utrať psa. Každopádně zase, jo, dostanete něco
když něco utratím 25 tisíc zlata, tak dostanu dárkovou krabici. To by se zvedali, co v ní bude teda. Nějaký mince, jasně. Tvůj denní kód dosáhne úrovně 10, což ještě nejsem. Každopádně je to v češtině a myslím si, že docela dobře i přeložený, že tam mají dobrou, jakoby, jak to říct, komunikaci s tím překladatelským týmem, protože ta čeština je docela solidně udělaná na dobrý úrovni. Tak, co ještě říct závěrem? Prostě zkuste si to, hrajte si a buďte Spellweaver. Myslím si, že ta hra za to stojí. Každopádně uvidím po pár hodinách, co se bude dít. Ty mínusy, jak jsem říkal, málo hráčů. Prostě málo hráčů a z toho pak budou, vyplývají další mínusy. A plusy, jednoznačně to samotné provedení těch soubojů, není to nějak špatně udělaný. To z grafický stvárnění, určitě moc krásný ty karty. I přívětivá politika pro hráče. Ty turnaje tady, superový. Ale zase nejsou ty hráči, jo, takže... hra vás pořád odměňuje za každou věc de facto, co uděláte. Co ještě říct, docela rychle se pak stoupá. To se samozřejmě pak zpomalí, ale i pro nováčky ta hra je docela, možná víc výuky bych tam dal, ale třeba doplní časem. Draft hra, v téhle draft hře dostáváte nějaký karty, které třeba nemáte v balíčku a po skončení turnaje už vám zůstanou. Takže taky se to vyplatí zahrát, i když kolik tam je vstup. Tři normální balíčky, jo. Cože? To mám balíčky teda nedám. No nic, budu končit, už tady kecám z hladu, tak se mějte a zatím nazdar. Další video bych natočil, pokud budu hru dál hrát, anebo prostě nějaký otvírání karet, nebo cokoliv, co by mě přišlo zajímavý, ranked z hry, nebo podobně. Tak jo, mějte se, nazdar.